Takže čau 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 čau, vyzývám na zápas do Clash of the Stars. <laughs> OK, celkem cringe. Takže tady zdravím tě dalšího kecacího videa na téma Clash a já. Zda jsem dostal nabídku, zda někdy půjdu do kleše, co moje odveta s Bayerem, co si myslím o kleši. Prostě de facto dotazy, které se mi ve zprávách množí, jak červy v měsíc zapomenutý svačině. A jelikož mi přijde unavný, neustále dokola Zadarmo odpovídat na to samé, tak se to tady fláknu do videa, Vždycky pak jen poštu odkaz a budu mít klid. Pro ty z vás, co video nechtějí dokukávat do konce, tak odpověď je ano, nabídku jsem dostal, ne, nepůjdu, ne odvětě s Bejrem. Takže, jestli jsem zodpověděl na tvůj dotaz, tak dej like. Začneme standardně klasicky od začátku. Srpen v roce 2021 jsem si jel svoje, chodil do práce, jezdil si na bruslích, cvičil si ve fitku, mačkal si bambitku a vůbec jsem v hlavě ani neměl nějaký návrat nebo cokoliv spojeného se sociálníma sítěma a ozval se mi lesy v této zprávě čím jsem se musel pochlubit na MMA diskuzi, což byla jedna z mála skupin, kde jsem se nějak veřejně prezentoval. Později se mi ozval i House, kterým měl v té době dělat ambasadora, s podobně laděnou zprávou a závěrem mi napsal i pan Díra, tak neprofesionálním stylem, že jsem se tomu musel zasmát. Jsem kluk z vesnice a asi Prahu nechápu, nebo je to tím, že pan Díra je prostě pan Díra, kterého reálně nechápe nikdo, krom TikTok influencerů, co mají sotva dodělanou základní školu a se kterými se pan Díra stýká, což se dá považovat za humanitární dobrovolnou činnost. Takže zase paleček nahoru pro pana díru, protože já bych se s těma cringe TikTokerama bavit o nějakých smlouvách fakt nedokázal. Jak jistě víte, tak první turnaj Clashy byl 22. ledna v roce 2022, takže jsem byl jistě se spoustou dalších kontaktován hodně předčasně, aby stihli turnaj uspořádat a mít nějakou startovku se zápasníků, co by byli ochotní věřit, že vše dopadne dobře a bude jim všem zaplaceno. Mně ten moment, kdy mi přišla zpráva, tak vzhledem k tomu, jak tady vznikaly a zanikaly organizace jako na běžícím páse a že hlavně organizace oslovila mě, člověka, co byl pět let na sociálních sítích úplně off, neměl ani původní Instagram, YouTube kanál pryč a jediný, co jsem využíval, byl Facebook, kde jsem měl sice neveřejnou stránku s 10 000 lidmi a 5 000 sledujících, ale sami víte, jak na tom Facebook dneska je. Tehdy jsem si říkal, že to není důvěryhodný, tohle nemůže být, navíc jsem to vůbec z životu nepotřeboval a hlavně jsem měl, a to je nejdůležitější, úplně jiný zájmy ve cvičení, ve sportu, životě a příprava na má zápas by ty zájmy pozastavila. Takže jsem to odmítnul. Do očí no, To nebylo jo, do jo, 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 jo. To je legendární <laughs> láčka. To nebylo do očí. Jo, <laughs> <laughs> jo, jo, no. No ten zápas od odveta Jejich, to byl taky jeden z prvních zápasů, který nás napadl a který jsme zkoušeli dohodnout, Aha. ale Pstruh mi absolutně jako Jen taková vsuvka ptáčkové mi vycvrkaly údajné vyjádření odběra který je taky před prvním turnajem odmítnul, takže jelikož neměl v té době zájem ani Bayer, tak to jasně ukazuje, jak nedůvěryhodně to mohlo působit. Každopádně, tehdy jsem sledování bojových sportů celkem žil, všechny turnaje Oktagonu, XFN jsem sledoval, dokonce jsem stávali na UFC, -čko. Jirku jsem sledoval v rezinu, rád se vyjadřoval v diskuzích, četl články o tom je mý Shorties, když ještě teda tu práci dělali poctivě, ač už i v té době to lehce pokulhávalo. Takže se byl přirozeně zvědavej, s čím organizace přijde. A tak Clash představil jejich první startovku a uspořádal tiskovou konferenci, ke které se ještě dostaneme. Ke startovce. Já jsem si říkal, že tohle nemůže fungovat, protože já jsem si myslel, že organizace postaví hlavní zápasy na známých influencerech a náklady pak ušetří a program vyplní například amatérskými zápasníky, kterým dá možnost se zviditelnit a ukázat i tu sportovní stránku což do jisté míry dělá, příklad Roubíček, Juřička, přesto když jsem viděl jména jako Datel, což je kluk, co určitě nebere spolupráce po čtvrt milionu. Tatož Zápas, nebo Dennyho z TV Twix, který má na sítí podobné nebo větší jméno, Filipa Gerzára, který by rovněž pod 100 tisíc za zápas v té době nešel a ani nechodil, tak jsem to počítal včetně na nákladu na halu a řekl jsem si, Sakra, to bude asi ze začátku ztrátové a jsem zvědav, jak moc to budou chtít polští investoři dotovat. Stejné obavy o začátcích organizace měl i Lesy, který to zmiňoval v jednom z podcastů. Přesto i přes extrémně tragickou tiskovku, kterou jsem si dodnes nepustil celou, protože vy z příklady tady... Ale tak já to odhalím tom... Nedivím se, že se to nerozbalil, protože se zase bál, ale měl jsem tam zabalený plyny, by se s náhodou k... ale do toho zápasu ne nezvládnul ani dojít, jo. Jsi vtipný, ty vole, kam, vy za to neutratil ani korunu, ty vole. To je ne, nejmý člověk, který ty tady v organizaci, ty vole. Vůbec si nerozumím. Artikuly, prosím, To co se tě nedělám, když máš p***vaný uši. Hi, <tějí> má se tak jsem si řekl, OK, OK, to, že tam zápasí fanoušci historie, skoušenci, nebo zkrátka kluci, kterým z hůry nebylo nikdy dáno, nebo dáno bylo, ale desetkrát zakopli a hodili se na hlavičku, než se doplazili na tiskovku, to všechno by bylo v klidu, ale já mezi taky malý mapejt fakt nechci. A když jsem viděl tu první tiskovku, jsem říkal, sakra, co to je, proto jsem potom žádný bífory ani jiný tiskovky nesledoval. Ale pozor, co mě vždy zajímalo a co dodnes mám na kleši nejraději, jsou samotné zápasy. Každý, kdo si pustí první turnaj UFC, kde byl střed stylů, váhovek, jiných výkonnostních úrovních a srovná to s moderním MMA, kde máš jasně daný váhy, jasně definovaný styl, kde zápasy vypadají do určitý míry jako přeskopírák, že všichni dělají téměř to samé, tak mi nejspíš dá zapravdu, že tyto zápasy amatérů v kleši to byly schopný nějakým způsobem napodobit. Najednou nebylo tak moc jisté, kdo vyhraje. Zajímá tě, jak si poradí x let trénující borec o 30 kg těžším soupeřem? Máš tu kleš. Zajímá tě někdo, kdo dělal pět let judo versus někdo, kdo soutěžil tak maximálně v pojídání párku a ne tím nemyslím kuběnku, bum, máš tady clash. Určitě ale lehce vypíchnu jedno malé linky pozitivum tím, že zápasy lidi, co mají z tisíce sledujících na Instagramu a sociálních sítích dalších, tak můžou do tělocvičen cvičen dostat své sledující a to je celkem pozitivní. Ale na druhou stranu, když jako společnost veřejně tolerujeme chování na tiskovkách, které je chtě nechtě dekadentní, tak i to se pak může odrazit v samotných fanoušcích kleše. Což pár takových příkladů bylo, ale tohle je věc výchovy, já to tady nehodlám rozebírat a vysvětlovat. Nicméně, proběhl první turnaj a bylo to dobrý. Ucházející technická úroveň přenosu, kor na první turnaj, slušný a zábavný zápasy, alespoň teda pro mě. Prodalo se to z pay per view, pirátské streamy taky běžely, co to šlo, takže zájem byl obrovský. Ale ukázali se mezery a bylo to kam posouvat? A co zlepšovat? Což se ve finále stalo a reálně proti kvalitě vizuálu a to, jak turnaj dnes fungují a jak organizačně to funguje, tak proti tomu nikdo z nás nemůže říct ani prd. Každopádně kluci se ozvali po prvním turnaji, protože co si budeme sehnat známý influencery ochotný bojovat i za peníze veřejně a ještě v organizaci Clash kor po nějakém mustru už z první tiskovky a turnaje... To je celkem oříšek. Ještě, že tu máme TikTok a obrovský zástup Italů čekající na Carlose Bendu, jinak by byl Clash asi vyřízený. Takže Clash se mi znovu ozval, ozývali se tak nějak průběžně, vždycky během turnajů, než jsem to jasně utnul, že pokud se někdy budu vracet na sociální sítě, tak se o tom můžeme bavit, ale ať mě do té doby neotravujou, že jsem normální chlapák, co dělá normální práci a chce mít normálně klid. Když jsem se vrátil na YouTube, tak se samozřejmě pan Díra ozval, ale moje odpověď zůstala stejná. No, to by byla odpověď na otázku. Zase jsem někdy dostal nabídku. Přejdeme na druhý dotaz, a to je, zda někdy chci zápasit v klesi. Zkrácená verze ne. I když jsem teďka atletičtější, silnější, rychlejší, atraktivnější verze svého starého já, pořád bych to viděl jako ponížení se objevit na tiskovce plné Neandertalců, uživatelů okény a fanoušků historie. Ani samotné bifory nejsou záruka nějaké úrovně, když ti tam do dvojce hodí huha, což je stěhová, který je tak fyzicky nezdatný, že ti rozbije televizi za 50 tisíc, protože ji neunese. Nebo Snake se, který sice umí parádní kotrmelec, ale kotrmelec se mu dějou i na mozku a tak mu slova z skáčou na přeskáčku sedět vedle něčeho takového, sorry, styděl bych se za sebe. Prostě z takových věcí jsem vyrostl, nemám potřebu si něco dokazovat, řešit si nějaké konflikty pomocí souboje, ač souhlasím, že někdy je nejlepší metoda do lidí rozum natlouct. Navíc neexistuje v mé hlavě žádný soupeř, který by alespoň trošku dával smysl. A co si budeme, myslím si, že peníze z kleše vlastně vůbec nepotřebuju. Jakože sorry, ale já už aktuálně vydělávám jen na benzín, energie a jídlo, takže jakoby nemusím nikde šaškovat, abych zaplatil nájem. Nemyslíte? Dále často používaný argument, že tím získáš sledující a čísla. Ano, získáš, ale podívejte se na průměrného fanouška Kleše. I kdyby mi takový lidi naskákali na kanál, udělal jsem čísla, nabral odběratelé, nikde není záruka, že bych to udržel. A taky ta komunita by se dost smíchala. Myslím si, že postupným budováním je to lepší, než dostat takovou injekci a neudržet to. Mám v tomhle konzervativní přístup, navíc máme tady x příkladů lidí, co v kleši dělají velké ohlasy, jsou tam velmi oblíbený a přesto jejich YouTube kanál, pokud zrovna neřeší Clash, má nedostačující čísla a nejsou schopní ty diváky z kleše natolik zaujmout, aby je sledovali. To znamená, že tyto lidé zajímají lidi na platformě Clash, ale nezajímají je natolik, aby jim věnovali čas jinde. De facto jsem to viděl i u sebe na TikToku, lidi, co mě sledovali na TikToku, nebyli ochotní přejít na YouTube a u Clashu e to funguje podobně. Takže závěrem, nejsem si jistý, kolik by Clash musel nabídnout a jaký soupeř by mě zajímal, že bych měl vůbec záminku vstoupit do Mimi gymu a věnovat se sportu, který není v mém zájmu. A řekl bych, že úplně stejně uvažují i Ačkové celebrity v Česku. Myslíte si, že by Sergej Barakuda věnoval půl roku trénování MMA za trošku peněz, dělal čas mezi tréninky a hudbou, zákonitě hudbu upozadil, zhoršil se v tom a ve finále sice dostal jednorázovou finanční injekci v podobě MMA zápasu, který by ani nemusel být, znáte to, je to clash. A zase tratil v tom, co ho živí, takže i já se budu věnovat svým cvičení, točení videí, chození do práce, psovi a nějaký zápas kleši mě nemusí vůbec zajímat. Čímž se dostáváme k Bejrovi a potenciální odvetě. Takhle, nevím, proč by vůbec někdo, kdo vyhrál, měl tendenci mít odvetu, ač ano, můžete namítat, že zápas skončil díky porušení pravidel, Je jasný, přesto, když to vezmu v kostce, kdo rozdával údery, kdo byl v dominantní pozici a kdo nic nepředvedl, tak mi z toho logicky vychází, že Ber ukázal úplný prd a nemám důvod s ním tu odvetu jít. Navíc, co si budeme ani později, Ber nepředvedl, krom zápasu s Grznárem a fackování Ventolína, žádnou snahu, jak Jakkoliv aktivně zápasit, dodržovat pravidla, a hlavně, Alež už je 46 let starý chlap, svaly mu začínají atrofovat, už nevypadá tak dobře, kondičně na tom bude hůř hlavně než mládí a nikdy se prát neuměl. Hlavně teď jde se starostou řeporí novotným, který sorry, má přes pas větší obvod než dva normální statní chlapy, což jasně dokazuje, že Bair už není sportovcem, za kterého se celý život prezentoval. Není to ten cápek, co vystudoval sportovní školu, věnoval se atletice, kulturistice páce. Je to jen starý, vyhořelej muž, který prostě nepochopil, že by se měl věnovat rodině a ne ponižování se na internetu. Ale to je na jiný video. Takže jako sorry, nedovedu si představit, že bych já, který sebe vnímá jako sportovce, vůbec přijal zápas s někým takovým. Takže mi to krom peněz nedává žádný sportovní smysl. Takže za takových podmínek kývnout na odvetu, děkuji, ale ne. Co bych řekl závěrem, měl bych i reálně jednu obavu v tom, jak moc vedení kleše zasahuje do samotného proma a průběhu zápasu. Nastal tam za celou tu dobu spousty pofiderních situací, organizace mění stanoviska a postoje, se jim to hodí, vis, návrat Bejra, uvažování osoby Kubinka versus Denny Ač smíšené zápasy odmítali, uvažování i po tom všem, co tam předvedl, že stejně by angažovali veselého, jako sorry, já jsem ten poslední člověk, co by chtěl skákat jak do píska a s něčím takovým se spojovat. Ale jak se říká, nikdy neříkej nikdy, takže třeba mě na něco v životě natolik překvapí, že tam vlítnu. Jo, třeba když budu potřebovat 50 tisíc na operaci očí, tak boom, budu potřebovat se vylečit z rakoviny nebo... B, boom, jo, vlítnu do kleše, i když tam asi vlastně dělají ten staker, takže za pečkem bych asi nemohl, ale OK, jo, chápeme myšlenku, ne. Nicméně, já vám děkuji za dokoukání tohoto videosáku. Pokud mě chcete vidět Clash of the Stars, tak tu chci 33 000 lajků a chci, abyste napsali 333 komentářů. Struhu, běž, prosím, do kleše, mějte se pěkně a čus.